Vítám vás u 18. dílu mýho Let's Play na hru Mass Effect Andromeda. Já jsem Jetfix a v dnešním díle se nacházíme pořád na Eosu. Já jsem tam totiž dělal nějaký mise vybírat truhličky, které jsme tam našli a tak. A dělali jsme, máme tam ještě pár misí, tady vidíte, že třeba tohle a důležitá je tohle asi, protože tady je, že na Eosu byla nějaká seismická aktivita, takže jako zemětřesení nebo tak. A že jsme tam zandavali jsme do těch remnantských technologií takový stožár, jako menší, nebo ne stožár. To je prostě takový, no já to předvedu. Je to takhle, tohle to jsme sem dávali do asi 3 nebo 4 věcí prostě. Nevím, kde přesně to bylo. Nicméně teď už to mám, vidíte, že už mám viability 96, mám několik skill pointů. Já si asi hned zadám, protože teď budu potřebovat, to uvidíte za chvíli, proč to natáčím. Já bych to ani nenatáčel, kdyby to bylo jenom placněte to, něco se stane a v pohodě, jenže ono se něco stalo a je tady nějaký minibosík. Jo, asi tohle. Nicméně pak dáme asi... Nevím co vlastně, konkluzi všel, to ještě, jo vlastně já to nemám teďko, 4 jenom, jasně, že takhle. Jinak jak říkám, prohrabával jsem strašně moc truhliček, mám teďko strašně moc equipu prostě. A budu s tím pak muset něco udělat, tohle to teďka nebudu dělat, když na to potřebuju víc bodů. Takže když se teď podíváme do inventory, tak já mám všude nějaký ty, to se pak podíváme. Koukneme se, co se dá nandat, já jsem si to ještě nenandával a tak. No nicméně půjdeme se podívat na to, co se tady objevilo, takže... Tady to velký hovado se tady objevilo, je to nějaký architekt nebo co? A mám zničit nějaký konduity. Já s ním fightím opravdu poprvý. Nicméně ani nevím, co mám dělat. Oh, kámo, ty vole. Já mám seřezat nějaký konduit, ale já teda nemám vůbec tušení, o čem mluví. Tady žádný konduit teda nevidím. Zatím se podíváme na tohle. Nabiješ si už? Prosím. Děkuji. Neměli by to být ty štíteři, jo. Sorry. Tak, jo. Já ani nevím, jestli se do toho... Ty krávo! Ty vole. Já ani nevím, jestli se do toho správně trefuju. Jo, teď jsem se trefil, teď jsem tam viděl ten... Tak. Vypadá dobře. Třeba tato masa je docela nebezpečná, kurva. Ty vole! To bylo kurva close. Co to po mně takhle střílelo jakože? Já mám ještě trefovat držku, jo? Já veď. Mám, že ta držka bolí, ty buzerám ten jeden. Thank you.
Okej. Já se netrefím, jaj. Nice. Už to vidím asi. Spoje. Ne! Tohle to mi ubíralo, to je ono. Ale že tohle docela funguje teda, ale až na ty moje životy. Ty vole, ty vole, ty vole, ty vole, ty vole. Štít, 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 štít. Dobrý. To se tady dá oživit. Kurde, tohle už mě asi neoživí. Já už jsem zavřený. Dobře. Se změníme na kempu. Protože s kempu se zabije nejlíp. Kurva. Oh shit. Ty buzerante. A já tam mám zrovna i lepší zbraně, jako by v tom inventáři teďkon, ale prostě jsem se nenadal, že jo. Tak nikoho nevidím. Už nikoho zabili, jo? Nice. To je píča. Si vylepším asi sniper rifle a budu doufat, že tam je něco jako rychlejší nabíjení, protože tohle je hrozně zdlouhavý. Už, že by? Ne, teď už jsem ho... Kurva zrektil. Žer se ty, hajzle. No, počkej, ten coin duď má tady jako životy, jo, to jsem ani neviděl. What? Já myslím, že mu jeden zničil, nebo co? Co mě zase zabilo? Okej, okay, máme ho followovat do piče. Asi.
jednu jsme mu zničili, teda už nebo ne, kurva. To vypadá, že spíš ne. Au. Co? To je hrozně dlouhý fight, ty vole. A tady aspoň vidíte, proč jsem vám to chtěl ukázat, protože tohle je něco, co jsem teda rozhodně ukázat musel. Jinak když se podíváte, tak mě toho zbývá ještě trošku, tady, už máme 96 ability, takže viability, takže už to prostě všechno bude. Wow. Jsem se pak musím podívat, to je nějaká enhanced. Dobře, já. Ty vole, ne. To se nestalo. Ty vole, on zase začal střílet, já jsem si toho nevšiml. Do prdele. Doufám, že to bude až když vzletí. Že za ním poletíme. Ne. To není dobrý. Já mám pocit, že jsem to vložil úplně stupidně. Já jsem to vložil dokonce před tímhletím týpkem jsem to vložil, tak to je bavně. Tady jsou prostě týpci, který nejsou z Nexusu nebo z té naší arky, ale jsou z nějaký úplně soukromý organizace nebo co. Takže prostě akorát hledají taky, kde žijete takhle. No a on nám říká, že voda klesla a my mu říkáme, že bylo zemětřesení a uděláme s ním dohodu a on nám pak ukáže, kde jsou ty suroviny. No a tímhle, ty vole, to mě poserte, to mě sere teda. Ty vole, jakhle dlouhý fight. Já bych nejradši, jo, já si nejdřív teda. Ještě než začnem fightit, tak si půjdu pro loadout. A naloaduju si nějaký ty nový zbraně, protože prostě to bude lepší. The flow's moved, but we can tap the underground rivers from here. Advent will be fine. And we were here first. Gas deposits at the other side. That would help Advent, but we can't do both. Jo, ok, takže moment, tady by to pomohlo nám a tam to pomůže jim, tak to uděláme jim. Whatever. This is the spot that Advent Scout gave us. Natural gas right under our feet. Didn't we just fix this planet? I guess we could go to the other side and tap water for Prodromos. Need to pick. No nicméně, já potřebuji ten loadout, já nevím, tak jsem tamhle, ale tady jo, no. A musím teda říct, že hrozně moc dlouho to trvalo to tady vyčistit tu lectu. Nicméně loadout. Tak a jak říkám, máme několik nových věcí, máme tady třeba Omniblade 2.
Tak, Kroganhammer 3 hlavně, takže to si určitě dáme. To je level 3. Teď, tohle byly pistolky, že jo? Tohle byla, jo. Jo, je to pistolka, dobře. Takže pistols. Žádná se lepší není, ne, dobrý. To jsem potřeba vědět. Teď, tohle to jsou snipery a na tohle už určitě mám teď nějaký ten, protože z těch druhých padalo takových věcí. To je neskutečný. Nicméně, ne. Sniper rifle, takhle. Nejdřív najdeme nějakou dobrou sniper rifle. Takže, v zásobníku jsou 3 náboje, jasně, max ammo 25, jasně. Accuracy, to nás nezajímá v podstatě. Váha, minus, jasně. Damage minus 160, ale máte 3 střely, což znamená, že i když, bude mít, když to bude mít třeba 600 damage, tak to je 1800 dohromady, když se 3x trfíte. Takže tu si asi určitě nandám. Jo. Protože to je fakt cool, jak sviň. A dáme tam něco. 4% sniper rifle weight, jasně, 58% sniper rifle spare ammo. No, tohle to už je lepší. To už je... OK, dáme si tam tohle, asi, protože... Co je tohle? Jo, tohle to je... Počkej, tohle to je dokonce jenom plus. To moment. Takže, jestli tohle je jenom plus. OK, tak tam dáme tohle. A ještě bychom tam mohli dát tohle třeba. Jako lepší tam nejsou, zatím na žádný damage nebo něco tam není, takže jsme akorát snížili váhu. Tak, další věc je teda assault rifle. Aha, tak tu nemáme, to je divný. Přišlo, že jsem tam nějakou měl, ale nicméně můžu na ty assault rifle kouknout, jestli tady nemám třeba. A to už na to mám nasazený, no tak to je jedno. A tohle to je brokovnice, teda to já ani nevím, jestli budu... Jako já ji moc nepoužívám, že jo, ale třeba tady tato už vypadá docela pěkně, no. Tady to, no, proti tý... A jo, tak OK. A wait. O, krása. Takže jo, ještě lehčí bude. 48, penetrace, jasně. Clip size. Jasně, to si dáme. Zvýšíme tomu damage. A ještě těmhle tím zvýšíme damage. Oh shit, ne. Jo. Aha. Tak jo, tak to necháme takhle. A dáme tam tohleto teda. Whatever. Asi confirm. A jo, ještě, jo, houby confirm. Ještě my máme docela dost i brnění tady, když podíváte weapon headshot. A zrovna tohleto třeba. Že budeme mít nový brnění. To je, ale tohle to je 4% combat power damage, 1% weapon damage, 0 plus 0 to all combat power cell capacity. Plus 3 ing... To já mám asi tohle, no. Bude vypadat hrozně, fuj, ta helma je úplně šílená. Nicméně nedá se nic dělat, že jo. Tak tohle máme v pohodě. A tohle... Jo, a tady si můžeme dát nějaký nový fusion mod. Těch konstrukt. Jo, tenhle ten si tam nasadíme, tak. A jsme vybavený, bych řekl, ještě můžeme, tohle to nevím. Tady můžeme si dát třeba cryo ammo, nebo já nevím jak to, ale já nevím jak tohle funguje. Jo, tady. Že to vydrží jenom 3, jo, to nás, to mě nějak úplně nezajímá, no. A tohle to squadru, to si stejně nemůžu oblíknout, jestli se nepletu, escape. I když vlastně počkat, já už tady nepotřebuji mít tuhle to, co? Ne! Ještě jednou. Ještě jednou, asi změníme si tu skladu, protože mi tady chybí ten můj, že? Že paní Kora. Tak a dáme si tam samozřejmě draka zpátky, i když ten džál se mi hrozně líbí, ten by taky nemusel být špatný. No i tam se available, doufám, že brzo budou nějaký. No, nicméně teda jsme takhle. Tak, bombice. Uložíme to, protože se znám. Uložil jsem to? Jo, dobrý, dobrý. A jo, najdeme si tu kempu. Bude asi ona. Jdeme na to. Snad to bude rychlejší. Já to skočím, teda jako, prostě týpek tady vyleze, že jo. Už jsme...
Tak. A o tohle mi právě šlo, abych měl takhle 3 střely. Že by už? Děpko. Zkusíme, oh shit! Kem, vlastně assault rifle nemám novou, co? Takže to ani nemá co zkoušet. Ale pak bych mohl zkusit, kurva vole, do hajzlu. Štíty. Pak bych mohl do piče. Brokovnicí do té nohy, víte co? Ale ty vole, mě strašně jebe to, že já prostě nemám tušení, jak se dostat na nějaký... jak se dostat, jsem se prostě nekoukal na to, jak se dostat... Kde to je? Já nevidím. Zkrátky gameplay controls. No, otevřít si nějaký kolečko zbraní nebo tak, protože prostě... Previous, next, last, weapon wheel, tap, to si děláte prdel, ne? No jo, fakt že jo. Ježiši! Jesus! To mě poserte. No dobrý, no, tak si dáme tohle. No, a teď ještě můžeme aktivovat třeba... Tohle, protože to nám boostne štíty. A tohle to do zbraně. Teď budeme mít úplně nasekanou zbraně jak svině. Dělej, udělej si ty... Právě jsem zničil týpka na ránu a schopnost. Co mi ale nechce třeba teď plejtovat další náboje, už jich zase tak nemám. Akorát dej se tady doplnit, ale... Paráda! Tohle to začneme používat často, no. Tak a teď si dám teda tohle. No jo, ty vole, je to silný jak svině, teda musím říct. Doufám, že jsem mu tu nožičku fakt zničil a on už letí, jo. Tak to bylo mnohem rychlejší než předtím. A trefit se tím je docela průser, tyjo. Pathfinder, the cast deposit has been exposed, but not completely. Flood a new hammer site, Sam. One last hit should do it. No, on nám teďka měl jako by ukázat další hammer, nebo co? No, to je jedno. Si zrektíme tohohle zmrda. To všechno na sem záleží. Dobrý. Kurva. Paráda. Fuck rychlost. Made for
kurva. To je příjemný. Tak. Ty vole, ne, tohle to ne. Ne, zrovna jsem k tobě nablízko, ty debile. OK, schováme se radši. Pak to tady máme, náboje. OK, i ty se hoděj. Spíš životy, ale teď už je to jedno. Další, dva, děvky. Nice. Krása. Muselo by to jít někam daleko. A ani nejede. Teď se asi náš nejlepší kamarád stane to auto. Můžu asi střílet po těch nohou. Dobrý damage. Otevři tu držku. Skoro mrtvej. Oh, not cool. Dobrý. Kurva, tady bych neměl stát, když dělá tohle. Zase. Krása, au. To jsou takový kousky. Už zase? Co bude? By měl udělat dětičky, ne zase? Zaran.
Yes. Kam to odletělo? To bylo hustý. No, nicméně... Já myslím, že to tady asi můžeme ukončit, protože... Wow. Dobrý souboj. Tože? Takže díky za to, že jste se dívali, každý like, odběr, komentář, sdílení, jakákoliv podpora mého kanálu strašně pomůže, potěší, já vám za ní moc děkuju. Pod videem uvidíte všechny můj Facebook, tak ho nezapomeňte lajknout a my se uvidíme příště. Mějte se, čau.